Čau lidi, vítejte u nového videa z naší nové série. Zatím nevím, jak se bude jmenovat, ale jo, jsme tady v mým druhém modpacku. Hele, před chvilkou jsem našel tuto vesnici, protože jsem si řekl, že bych chtěl najít nějaký místo na zabydlení. A pokud se ptáte, co to je za vesnici, já mám tady mod jménem Better Villages. Pokud si teda správně pamatuju, že se tak ten mod jmenuje. Já, no, možná jsem trošku zapomněl na jméno, jak jsem, ne? Jak se to jmenuje, ale tak nevadí. Nevadí. Tak, já bych to chtěl prozkoumat. Hlavně jsem našel mobheadkit, který bych si chtěl zebrat. A hlavně to chci prolootit, protože co jsem se třeba koukal kreativu, tak tady bývávaly třeba iron bloky atd. Takže bych chtěl právě spíš víc místa v inventáři. Proto tady máme Travels Backpacks, což je mod na backpacky, určitě to znáte z Miner Pluska. A co my na to potřebujeme? Potřebujeme barevnou tu. Jo. Bílá asi stačí. Popravdě tu bílá nám bohatě stačí. Gold, tak ten jeden gold můžem vypálit. Tam rovnou hodím, to bude rychlovka. Triple chest, tak triple wire hook. Můžu snad vycraftit. Oh, nice. Jo. A já zatím jsem položil, protože moje místo v inventáři začíná být v háji celkem. Dobře, možná. Počkej, mám nápad. Tohle položím. Jo. Dát zpátky tohle. Tak. A teď potřebujeme jednu věc. Jmenuje se to sklo. Já hledám nejbližší vod. OK. Nejbližší vodu. OK. Tak, home sweet home. Teď. A to možná nechám vypálit. Mezitím se zamodím tohle. Bych mohl mít. Počkej, na to. Bych mohl mít trošičku prázdný inventář. OK. Tak co na to potřebuje? Trap čestku. Tu bychom mohli vycraftit, jenom se tady vypůjčím něco. Jo. Give me triple wire hook. Děkuji. Jo. Tebe se tady na chvilku položím. Můžeme se teoreticky podívat, co tady jsou. Attack increases the immunity to wither effect. Děkuji. Immunity to fire damage. Okay. Já nevím, co je tak nejlepší backpack. No. Mě by to zajímalo, co je tak. Jako určitě, kámo, chci ten netherite, jako. Protože to přidává hlavně i armor. A, no. Možná bychom se mohli vycraftit aspoň. Takže why not? Ty boty jsem tady by the way našel v nějakém baráku. Ty jsem nekraftil. Tady v tom baráku jsem možná byl. Ale já jsem si jistý. Mohlo už by to být vypečený. No mi čumíš. Jinak ty pěstny si beru. Teď se nevím na co, ale jedoko. V nějakém baraku to bylo, plus si beru i scaffoldingy, protože aspoň nebudu muset si
ty scaffoldingy vyrábět. Bum bum. Yes. Nice. A máme backpack. Ale. Izo můžeme vylepšit na Ironovej. A. Jo, takže pak je goldovej. Oh, I see. Já jsem myslel, že se k tomu přidává i ten. Já jsem myslel, že se k tomu přidává i tenhle sen. OK. Nevadí. Takže můžeme udělat i ten zlatý. Se vypálem tohle. Oh, yes. Já to nemám nastavený. Left shift. Shift. Oh. Dík. Hlavu se sem hodím. Dobře, ale já bych rád teď tě dal zpátky takhle. Ačkej. Ne? Nefunguješ? To je zajímavý. Proč to tady nefunguje? Nebo to na villagera nefunguje? Počkej, funguje to na villagera? No to je jedno. Já to budu muset hold přeto přenastavit úplně celý. Si budu muset Si budu muset k tomu sednout a nevadí. Okej. Okay. Backpack inventory Mko. Ok, nice. My tam můžeme nasoukat nějaký itemy. Jo, tohle teď budu muset hodit ručně, protože... Já nevím. Tak, můžeme udělat ten zlatý. Nemůžem. Oh, I see. OK. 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 Jo. To potom jo. Už rozumím a chápu. Jak tohle to funguje. Když tak, když ho ostříhám jakýkoliv, tak to bude ten normální. A jak je ten leather tier, tak tohle si pak můžu vylepšit. Takže hádám, že z leatherovýho bude tenhle stand, pak tenhle a pak tenhle. Že jako to rozumím. Tak a teď vám hodím střih a já prozkoumám celý... No. Celou vesnici, takže. No nic, tak už jsem prozkoumal tu vesnici. Vzal jsem si lectern, našel jsem waystone, jeden iron block, smithing table, nějaký coal bloky, vzal jsem si na obarvení štítu, takže to můžem dát nějaký ty věci zpátky sem. Nějaký. A jo, kdybychom měli naši prozkoumávačku. Já bych chtěl najít nějakou velkou horu a chtěl bych se do ní zakopat. Já vím, že to možná nebude moc hezký, ale já už mám něco vymyšlenýho. A v té vesnici nechci být, protože jsou velký a samo sebou hezký, ale pak je to velký moc.
Tak. A můžeme se rovnou ukázat třeba, co tu máme za módy. A to nechci až tak moc prolistovat ku jednomu módu. A jo, tady je klasicky Biome of Plenty. Nice dveře, tyjo. Co mi hezky, to mi líbí. To mi líbí. Jo, máme tady lepší jídla. Immersive Portals. Zase ty moving elevators. Ty backpacky, kde se radši dostaneme. Takhle naposled. Máme tady create. Kdo by to čekal. A dál už to ukázat nebudu, protože jo. A nevím, kdy ty věci budu craftit, jestli hned nebo ne, ale se uvidí. Ten se stromy jsou masivní. Jo, počkej, to je Redwood? Pamatujete si z Etherie ten Redwood? Tak tenhle ten Redwood biome je úplně jiný. Jak tak koukám, tak ten to je úplně jiný. 1.18 dvojce. Než v té 1.12. Wow. Čtyř lístek velký. Lol. No nic. Tohle to byla taková prozkoumávačka. Nějaký. Těch vesnic, nebo no spíš vesnice. Aby byl konkrétnější. Tady máme, ani nevím co za biom. Jade Hill, Jade Cliff. Tohle je co? Papoušek, čus. Rocky Rainforest. OK. Vypadá, OK. A Rune Portal. Nic, díky vám, že jste se koukali, zanechte like, odber, koukali se mě dále a zatím bye bye. Tak ale tohle musím ještě dotočit. Kamu... My water. Enchanted Notch Apple. Nice. Hodně nice. OK, to by šlo. To by šlo.